přípravka, Ečko přípravka, Ačko mladší, Bčko mladší, Cčko starší, všechno bude ze Želče. Druhá parta, druhý tým, to bude střezi míst, k tomu všemu se dostaneme. A když připraveno, dámy a pánové, kluci a holky, pojďme pozbudit první tým Želeč VIP, kde opatrně cokoliv nestane. Želeč VIP to má za sebou, úspěšný pokus, taky potlesk.